Ne vždy se vám poštěstí najít dům s vnitřním bazénem, saunou, výřivkou, velkou zahradou a kouzelnou chaloupkou. Zní to neuvěřitelně? Tady to máme vše na jednom místě. Pojďme se podívat. Kouzelné, že? Moje jméno je Lucie Skácelová, jsem finanční a realitní konzultant a budu se těšit, až si přijdete vychutnat atmosféru tohoto místa na vlastní kůži.